Víte, o čem jsme se bavili? Hraje věk 16 a ty si zase nenaší. A to je kamarád. Už dneska dopíšu novinu. To ani přijal vůbec. Jo, to může to být. Hejde. Od kolika je ta hospoda otevřena? Tady ta? A on tu chodí, jak se mu chce. Minule přišel 10. Co? Že ta hospoda, že on tu chodí, jak se mu chce, to je soukromník, takže... No. Teď minule to bylo ještě naptané jak dělo. No, ty vtipy jak vykladá. Dobře, pojď Maro, pojď, musíš. Tak, to je ono, stačí. Mami.